Teďka budeme hrát challenge, zkus mě rozesmát. Mám tu kamarádku, pozdrav. Bude mít plnou pusu vody, potom já, a já ji teď budu rozesmívat. No takže Naplň si pusu vodou. OK. Jo, tak to pustím na ten. Nepustíš, doufám. Tak jo, a já ji budu rozesmívat. Takže... Vedu 1-0. No dobře, takže jsme. Ne, teď já to vypiju. Vedu 1-0, teď já. Jo, OK, já ti tak si prosím, prosím. No dobrý, takže to dělám. Já to vypiju. Já chci vidět. Víš, co by mě zajímalo? Proč máš pusu plnou vody? Můžeš mi to říct? A proč ne? Proč ne? Leky! A vyplní to už, ne? OK, 2-1. Jo, a to dáme ještě těžší. Musíš mě rozesmát do 20 vteřin. Máš tady dál na vlasy? Ne. Teď já. Nožičku. Já vím, že tě OK. No to teda jo. No to teda jo. Jo. Počkej, nebo. Podívejte se, kolik mi tam toho zbylo. Jo, Poj. Papsku. Blbone. Jo, na krku. Já budu. Jo. To byl středný. Já kvůli tobě jsem si postříkal kameru. Já to nemám. Ona je totiž dežo. Dělej na 200 do pusy vodu. Počkej. Tak je to 2-2. OK. Ten, kdo prohraje, tak si musí namatlat ksicht mejdlem. Ne, tak si dám rtěnku. Ale já řetěnku nemám, ty. To už mám. Nám ji nepůjčí. Tak si namatla takhle to. Tak já se navodím ženskou a ty chlapskou voňavku. Jo? Tak jo. Teď jsem to řekla, že se může. Je to máme. 3-2. OK, tak si dáme tu držku. Jdeme na to. Tak dám pusu. Hele, nemoc, prostě. Musíš to dávat na ten YouTube? OK, můžeme začít. Já tě zkusí za ženu. Ne, to je kamera. No To je GoPro. Ty. OK, musím? Jo. Tak se napí. Můžu se trošičku opít. Já jsem veliká gorila. Co? No.
Vypadáš tam jak rozmazaná žába. Hele, vypni tu vodu už. Ještě tě zbývaly 2 vteřiny, aby si měla bod. Minus, jo. Abys nezískala, takže to je 3-4. Co kdo vede ty? Já vedu. Já mám 3, ty máš 4. Tak teď jdu já. Jsem malá míst. Počkej. Ty něco máš. Ty jsi tak moc čokolády. Mě tady kvůli tomu máš notlesla. Já jsem potřeba s tím. Rozbila jsi to. Nerozbila. Já jsem levák, bo! Čemu se směješ? Čemu se směješ? Ty tam policháš! Čemu se směješ? 9, 8, 7. Tak jo. Máš 5. bod? Co, kdo já? Jo. Máš 5. bod? Hrála jsem. Že prohráváš. V klidu, jo. Ano. Ať nemáš ten telefon namočený. Neboj. Jo, já vlastně. Teď. Češaven a stěnku vypadá. Jo, vyhrál jsem. Já počítal do 20. Tak, Niky. Co? Nastříkat paňskou voňavkou. Tady máme Playboye. Kam běžíš? Pojď sem. To není tvoje hra. Jo, musíš. Tady třeba. Hele. Díky. Ne, prosím tě, nevykej to. Počkej, hele.